No a poslední věc, které se budeme věnovat, je tady, my jsme se měli obecnou kapitolu o pleistocénu, jsme získali jakousi představu, jak to na Země kouli vypadá díky zalednění a podívali bychom se na problematiku, která už se vztahuje přímo k našemu území střední Evropy. Co se týká našich oblastí, tak samozřejmě platí to, co jsem už říkal, to znamená minimálně do středního oligocénu na naše území zasahuje rovníkový vzduch, kdy to, co tady se u nás vyskytovalo, tak je analogie toho, co známe v současnosti z těch zdezelených tropických vlhkých tropů lesů rovníkového pásma. Teprve později dochází postupnému ochlazování a podle základních charakteristik jsou ty bioty, především založeno tedy na květeně, označována jako gelindenská, poltavská a později tedy až od konce oligocénu grónská, později turgajská, tedy taková, kdy dochází postupnému přerodu v souvislosti s globálním ochlazováním té květeny tropické na květenu mírného pásma. Turgajská květena se pohybuje potom od středního oligocénu směrem k jihu a začínají vznikat výškové stupně. Je to období, kdy se na severovýchodě Asie počínají tvořit formace, které později budou dominovat a označují se jako tajga, severský jehličnatý les. Dochází ke speciaci zimně odolnějších druhů. Naopak ve střední Asii, kde primárně dochází v té době k aridizaci klimatu, tak dochází ke vzniku primárních stepí a vzniku speciaci druhů kostřáv nebo třeba kavilů. To znamená v tomto období od toho středního oligocénu, kdy dochází k výraznějšímu ochlazování a zároveň v kontinentálním klimatu k aridizaci, tak začínají vznikat z těch původních tropických lesů tajga, respektive jižněji potom stepy. S časovým odstupem potom vznikají ještě potom později asijské kontinentální subtropické pouště, kdy dochází ke speciaci třeba pelinků. V období miocénu ve střední Evropě máme bohaté lesy mírného pásma s dřevinami, které tady dnes už nerostou, ale do současnosti je známe jak z východní Asie nebo ze severní Ameriky. Takže tísovce, sekvoje, cedry, zeravy, břestovce, zmarliky, jo, to všechno rostlo i na našem území. Co se týče pliocénu, tak jednoznačně tedy dochází k dalšímu ochlazování. Severně od tajgy už se začíná formovat další vegetační stupeň, který je označovaný jako tundra. Jo, kde tedy tam, kde už nemohou růst stromy, tak tam vzniká tundrový typ prostředí. Co se týče květeny střední Evropy, tak ta je jednoznačně ochuzována a náročnější na teplo druhy potom postupují směrem k jihu. Je to období, tedy období pliocénu, kdy dochází ke speciaci druhů a vzniku horských autochtonních květen v těch evropských pohoří. To znamená, ta pohoří samozřejmě už vznikají v souvislosti s taktéž s alpínským rásněním, o tom už tady byla řeč, když jsme se bavili o problematice geologické minulosti, speciovány a vznikají vůbec celé nové rody, které jsou doma v horských oblastech Evropy, zvonečníky, podbělice, dřípatky. To znamená rody, které se speciují v těch výše položených chladnějších oblastech v oblasti mírného pásma vzduchu. Co se týče potom vlastního pleistocénu, tak u nás je charakteristické tedy střídání těch glaciačních cyklů Weber, Danube, Ginz, Mindel, Riss a Wirm. To je střední škola. Co se týká charakteru, tak nástup doby ledových byl obvykle vždycky velmi, velmi pozvolný. Naproti tomu konce dob ledových byly velmi, velmi rychlé. Tedy to období těch nejtěžších mrazů a potom oteplení,
tak jsou dány velmi, velmi krátkým časovým rozestupem. Zatímco ten nástup každé doby ledové byl velmi pozvolný, to ochlazování bylo velmi pozvolné, konec každé doby ledové je charakterizován velmi rychlým přechodem k teplému typu klimatu. Platí taktéž, že tedy ty nejstudenější stadiály, tak jejich četnost je kumulována vždycky před konec té doby ledové. Klima dob ledových je výrazně kontinentální, je mrazivé, suché. Předpokládá se, že léta byla krátká, ale byla relativně teplá. Co se týče vývoje, tak z těch dokladů, které máme, tak nejchladnějším bylo ryské zalednění. Tehdy se jedině dostal ledovec kontinentální až na naše území v oblasti Moravské brány a Frýdlantska. Na našem území, co se vyskytovalo, tak dlouhodobě se předpokládalo, že u nás se vyskytovala nějaká tundra. Ta je ale obvykle charakterizována, především ta severoevropská tundra, ta je ale charakterizována relativně velkými srážkovými úhrny. My víme, že klima bylo aridní, takže se dnes už od toho ustoupilo a spíš se předpokládá, že tedy se jednalo spíše o stepní charakter, který na našem území převažoval a ve své podstatě se jednalo, nebo to území bylo charakterizováno tedy klimatem, respektive tou vegetační složkou tomu, co je dneska někde ve střední Asii v pohořích Altaje a Sajanu, tak zhruba tak to vypadalo na našem území v tehdejší době. Mimo jiné i pilové záznamy potvrzují, že i tedy v glaciálech se na našem území, především na vlhčích místech, udržely některé dřeviny. Ve vyšších polohách jsou dokladovány lesotundrové formace s limbou, smrky, modříny. V nižších polohách potom lesostepní formace, především tedy s borovicí lesní. A platí to tady především v těch oblastech karpatsko-panonské, spíše než té oblasti hercinské. Taktéž je třeba si uvědomit, že vyhynutí těch mnoha druhů nebylo nárazové, ale bylo postupné v interglaciálech mezi jednotlivými glaciály, tak se vracelo velké množství dřevin. Samozřejmě, čím později došlo tedy k tomu návratu těch druhů, tím jich bylo méně. To znamená, postupně vyhynuly ty jednotlivé druhy, které tady existovaly v období Třetihor. No, takže ta třetihorní květena mizela postupně s přibývajícím počtem glaciálních období. Proto je těch původních třetihorních reliktů ve střední Evropě extrémně málo. Další důležitá věc, o které už jsem mluvil, biota glaciálu není čistě arktická, protože došlo ke kontaktu arktických a alpinských druhů. To znamená, že se do současnosti tedy dochovaly jak ty druhy, které přišly z hor, tak ty druhy, které přišly ze severu. Z těch arktických druhů je to velká spousta, které jsou samozřejmě charakteristické, my jsme o tom už mluvili o těch geoelementech, že jo, jsou charakteristické pro ty tundrové a tajgové geoelementy. Z alpinských druhů pěchavá, zvonečník. Ze stepních druhů, které se u nás dochovaly, taktéž velká spousta kostřavy, pelinky, mnoha zástupců z čeledi laskavcovitých, hlavně z tady chenopodiáce, která je dneska součástí amarantáce, tak těch zástupců je velká spousta. Co se týče bioty interglaciálů, tak z refugií, popřípadě těch nunataků, se šíří obvykle tedy ty jehličnaté stromy, později potom další listnáče. Když se podíváme na poslední věc, kterou jsem si tady pro vás nachystal, to je tedy období
holocénu, tak to se v oblasti střední Evropy dělí do několika období. Nejstarším obdobím je holocénu je období, které se označuje jako takzvaný preboreál. To je období, které následuje po Driasu. Drias jsou poslední stadiály virmského zalednění a je to období, kdy dochází k postupnému oteplování. Uvádí se, že průměrná teplota byla zhruba o 5 stupňů nižší než dnes. No a dominují zde druhy boreální, subboreálního geoelementu, břízy, borovice a potom klasické druhy, které se nachází v sibirské tajze. Vlastní arktické, respektive subarktické druhy výrazně snížily svou pokryvnost a uchylují se tedy pouze do refugií, kterými jsou pohoří, anebo jsou rašeliniště. Jinak tedy u nás spíš dominuje druhy tajgové. Jedním z těch hlavních období holocénu je tedy vlastní boreál. To je období, kdy došlo k výraznému oteplení. Uvádí se, že průměrná teplota roční je zhruba, no byla v té době zhruba o 2 stupně vyšší než dnes. Nicméně klima bylo výrazně aridnější, mělo tedy kontinentální charakter s nízkými srážkovými úhrny. To znamená, klima bylo teplé, ale suché. Co to znamená? No, znamená to, že na naše území se rozšířily spíše ty geoelementy, které mají těžiště svého výskytu v Jižní Sibiři, popřípadě Pontické oblasti. V nižších polohách se rozkládaly lesostepní až stepní formace, no a ty tajgové druhy ustoupily, dominují březové, lískové háje. Teprve později se v těch nejteplejších oblastech rozšiřují duby, no a v samém závěru potom jasany a lípy. Už jsem naznačoval, co je dominující. V té době se k nám dostaly druhy toho jihosibirského geoelementu a pontického elementu. Samozřejmě taktéž tedy druhy, když se k nám dostali z pontického, tak taktéž subpontického geoelementu. V Karpatech se šíří druhy balkánské, označované tedy jako ilirské a dátské. Co se týká těch arktických druhů a tajgových druhů, tak ty byly vytlačeny do vyšších nadmořských výšek. Druhým nejvýznamnějším klimatickým obdobím holocénu je období Atlantiku. To je období, kdy došlo ještě k výraznějšímu oteplení, uvádí se o 3 až 4 stupně tepleji než dnes, ale na rozdíl od boreálů se klima stalo oceanickým. To znamená, že došlo k výraznému zvýšení srážek, označuje se to jako takzvané období klimatického optima, vlhké, teplé období, mírné zimy. Vegetační stupně, tak jak je známe dnes, tak byly posunuty o 200 metrů výše, než tak, jak jsou dnes. To, co tady dominovalo, tak byly listnaté lesy z duby, na vlhkých místech potom klasicky olše, jasany, topoly, vrby. Hojněji se rozšiřuje jedle a buk, které se tedy dostávají do toho pásma mezi bučiny a smrčiny a vytváří tedy nový vegetační stupeň. Arkticko-alpínská biota jen rašeliniště, po případě skalní srázy. V tomto období, v období Atlantiku, na naše území potom pronikají teplé nebo teplomilné druhy toho submediterálního geoelementu, to znamená dřín, cér, šípák, to znamená druhy, které jsou vázány na teplé klima. Vzhledem k tomu, že je vlhko, tak od západu sem pronikají i subatlantské geoelementy, nejznámější vřez obecný, zvonečník černý. Zároveň je to ale už období příchodu zemědělců, to znamená zásadně do té bioty na našem území začíná vstupovat člověk, no a především tedy pastvou a mícením tedy ovlivňuje formování lesů v nižších polohách, no a na polích se šíří ohromné množství zavlečených druhů pocházejících z jižní a jihovýchodní Evropy a Blízkého východu, to znamená velké množství archeofytů, které do dneška u nás zdomácněly. Takže jedná se vesměs o plevele nebo se jedná o luční druhy.
Po období Atlantiku následuje období nárůstu kontinentality klimatu. Toto období se označuje jako subboreál. Je to tedy období, kdy začaly tedy definitivně u nás dominovat bučiny a jedliny, které se tedy dostávají a vytváří ten kompletní široký pás mezi Doubravami v nížinách a smrčinami v těch nejvyšších polohách. No, v karpatské oblasti se vlivem člověka zásadním způsobem začíná šířit poslední z těch významných dřevinných migrantů na naše území, a to je tedy habr. Vlastní teplomilné Doubravy na mnoha místech byly člověkem vykáceny a přeměněny na ornou půdu. Ustupují ty nejnáročnější druhy na vyžadující teplo submediterálního geoelementu. No a my se nacházíme v období, které je označeno jako subatlantik. To je tedy období, které je podobné dnešku. Oproti předchozímu subboreálu tedy dochází k poklesu teploty a zvýšení srážek. Samozřejmě, že v průběhu dochází k jakýmsi oscilacím, jak srážkovým, tak teplotním. Postupně ale tedy se rozšiřují dubohabřiny, s ohledem na pokles teploty ochuzují se Doubravy a zintenzivňuje se zemědělská činnost. Hallstatt, Latén jako doba železná, potom samozřejmě stěhování národů a středověká období, která zásadním způsobem tedy mění druhovou skladbu na území České republiky. No a to by bylo letem světem to nejdůležitější, abyste si dokázali představit nejenom, jak to vypadá z globálu vývoje na území celého světa, ale jak to vypadá i na území České republiky. A já bych si dovolil tady tímto uzavřít tu první polovinu našeho přednáškového cyklu, která byla věnována vybraným kapitolám z obecné biogeografie.